Rododendron. Rododendron. Tak ty si myslíš, že mě pochčeš? Vlastička, mistr, že nepoznám tvůj vypitej hlas. Teď, když už nás konečně Vlastička pustila dovnitř, tak si můžeme začít povídat o těch opravdových zahradních rododendronech. Já jsem Milan Havlis a dneska bych vám chtěl ukázat, jak se dají rododendrony stříhat. Tenhle ten je docela malej, ten to nepotřebuje. To je rododendron ze skupiny Yakushimánů, ale některé ty větší hybridy jsou větší než já. Tak se na to pojďte podívat. Miluji zahradní cestičky. Tady ta cestička je ochoz kolem bazénu, po kterém by se mělo dát chodit relativně normálně a snadno. Ale sami vidíte, že tady už to nejde. I když miluju, když tyhle ty rododendrony vykvetou, tu záplavu barev, jakou umí, a takovou tu radost, tak tady to už je fakt moc a je potřeba je maličko usměrnit. Chcete vidět jak? Vůbec to není těžký. Pojďte se podívat. Jestli máte podobný požadavek nebo problém jako já a potřebujete je ostříhat, tak máte dvě časové možnosti. Buď to udělat teď, dokud mají poupata, anebo si užít ty květy a udělat to těsně po odkvětu, aby stihli udělat poupata na další rok. Tady těch poupat je milion. Já nepotřebuju vidět právě ty na větvích, které chci ostříhat, takže to udělám teď. Máte jednu výhodu. Míza, která teď z kořenů nabíhá do celé rostliny, nemusí dojít až do těch květových poupat a veškerou sílu dát do jejich otevření, dát do květů. A díky tomu ostříhání zůstane přesně tam, kde to ostříhám, a tam udělá nový výhon. Když mám takhle velký kus, který nechci ostříhat úplně celý, ale jenom mu odebrat některé větve, tak to udělám. To znamená, najdu si tu větev, podívám se, kde se rozdvojuje, někde tady, a tam. Tu větev odstraním. Můžu mezi tím vystříhat i suché, nepěkné větve. A další větev, která mi zasahuje, ostříhám. Další. Tohle to není klasické stříhání, je to spíš odebírání. A jediné pravidlo je takové, že ty větve ostříhám až k těm hlavním kmenům a nechám dorůstat ty vršky. Vadí mi tohleto. Časem bude vadit i tohleto. Takže co udělám kolem té cestičky, je vlastně taková plochá stěna, kterou teď donutím, aby v té zelené mase rostla vysoko a už mi nepřekážela. A jsme hotoví. Pěničníky, tedy rododendrony, normálně patří do polostínu a do stínu, ale když jsou v tom velkém stínu, tak svými větvemi to slunce anebo jakékoliv světlo hledají a pak se může stát, že vám takhle vytáhnou svoje větve, nevypadají moc hezky. Takže vezmu nůžky a ostříhám je tentokrát nikoli na plocho, ale na malý keříček a donutím je tím pádem zregenerovat. Nebojte se, ono to možná vypadá hodně razantně, ale já se vám přiznám, že to úplně není můj nápad. Já jsem se dlouhé roky bál do těch rododendronů jakkoliv zasáhnout, než jsem navštívil jednu anglickou školku, kde jsem viděl, jakým způsobem je pěstují. Nechají je jeden rok vyrůst, potom v té školce mají zvláštní stroj s dlouhými rameny, na kterých mají nože,
a jenom prostě ten stroj pustí a ten stroj jede tou uličkou a ty pole rododendronová seřeže všechny do jedné roviny. A druhý rok od té školky jsme měli naprosto nádherné rostliny, které byly znova narašené, byly daleko hustší a v té malé velikosti měly spoustu větví. Tak se nebojte udělat něco podobného i u vás. Jak jsem říkal, když vám to překáží, anebo když chcete ten keř zmladit, aby vypadal trošku líp. Ideální počasí na stříhání rododendronů, co říkáte? Krásný duben. Báli byste se takovýho rodňáku, že je už moc velký, že mu ublížíte? Naopak, jděte do něj a nic se nebojte. Tady je krásně vidět v tom prázdném hnízdě, jak sem vůbec nejde po tou magnolii sluníčko a on se vytahuje a to slunce a světlo hledá. A já mu teď pomůžu, aby tu sílu, kterou má, zatím ještě hodně v kořenech, tak aby ji celou koncentroval do toho nového rašení. Protože jakmile střihnu, tak těsně pod tím střihem rostlina obnoví takzvaná záložní poupata a znova tam narší novými pupeny. Nebojme se i takhle velký kus ostříhat a zmladit. A je to. U azalek, ať už to japonských nebo opadavých, to funguje úplně stejně. Střih můžete udělat, jako já teď, před květem, aby veškerá síla, která do té rostliny jde, aby ji dala na to nové narašení, anebo si užít ty květy a udělat to těsně po odkvětu. Na této japonské azalce vidíme, jak je už hodně vytáhlá, takže si zvolíme místo, zvolíme si velikost, jak chceme, aby vypadala po tom ostříhání, a jednoduše zakrátíme. Zase nemusíte se ničeho bát, pokud ta azalka je živá a zdravá, tak krásně znova naraší, ten trst zhoustne a do minimálně jednoho roku, chvilku jí to samozřejmě bude trvat, bude zase krásná. No a nakonec, podle starého pravidla, co si kdo uvaří, ať si taky sní, když jsem se tady nadrobil takovýhle nepořádek, tak se ho taky musím po sobě uklidit. Když už jsme tady takhle krásně ostříhali ty divoký rododendrony, takováhle paráda nám teď vydrží minimálně 3, možná i 5 let bez dalšího zásahu a bude se v té cestičce krásně dál chodit. Tak co? Už se nebojíte ostříhat si vlastní keř? A pamatujete si, jak se jmenuje? Jak zní dnešní heslo? Rododendron, rododendron, rododendron.